Takže dobré dopoledne. Jsem vděčný, Pánu, že můžu stát před váma a že budeme moci Boží slovo slyšet. Pokud bych mohl prosit a ty světla by nemusely žluté svítit, tak budu velmi vděčný za to. Dneska bych chtěl chvíli s váma se sdílet o hrdinství víry, nebo o hrdinech víry. Víte, a mnozí křesťané, když slyší toto slovo, tak vždycky je napadne Židům 11. kapitola, kde prostě je vyčet mnohých lidí, kteří pro Boha udělali něco velkého a říkají si, tyjo, tak to je pro mě nějaký strop, to je pro mě představa toho, kdo je hrdinou víry. Kdo je tím, komu bych se chtěl přirovnat, kde bych chtěl možná dojít. Často za celý život. Tam nedojdeme a říkáme si, tak já asi nejsem hrdinou víry. A já bych chtěl vás dneska pozbudit v jedné věci. Někdy totiž lidé mají nějaký pohled na to, kdo teda ve skutečnosti je nějakým hrdinou víry a mnohdy slyšíte nějaké svědectví třeba i ve sboru a říkáte si, tyjo, ten člověk je hrdinou víry, ale prostě já nejsem schopen tam dojít. Otázka je, tím nechci zlehčit žádné svědectví, ale otázka je, aby Pán Bůh se díval na to tak stejně. A někdy prostě možná Bůh vidí některé věci jiným způsobem, než vidíme my. A já bych chtěl dneska něco málo o tom hrdinství víry říct a podívat se do písma na jeden takový příběh, na základě kterého bych vás chtěl povzbudit v tom. Abyste nemuseli možná být takový beznadějní v tom a říct si, já prostě nejsem schopen. Povzbudit vás v tom, že každý z vás máte od Boha něco dané, v čem můžete jít. A já bych možná přečetl jenom dva verše na počátek, samozřejmě potom budeme číst víc. Dva verše na počátek ze 2. Samuelové z 23. kapitoly. To je taková kapitola, kde je nějaký výčet lidí, o kterých prostě můžeme říct nebo můžeme číst, že byli hrdinové ve službách krále Davida. Když už si David někoho vybral a řekl o něm, že je hrdina pro něho, tak to už musí být borec, že jo? Že David si určitě nebral tam kde koho. Ale prostě povolával si lidi, o kterých věděl, že se na ně může spolehnout. Že to jsou lidé, kteří prostě stojí mu za to, aby je prostě měl v tom svém, v té své družině nebo v tom svém nejbližším okolí. On jako král si tam určitě nepouštěl kde koho. Navíc po svých zkušenostech se synami Seruinimi a těma dalšíma některýma lidma asi bedlivě vybíral, koho si pustí do své skupiny, do té své družiny, která stála vedle něho. A tak můžeme číst 2 Samuelova 23, 11, 12 následující. Po něm, to znamená, tam byl vyčet těch hrdinů, po něm byl Šama, syn Ageův Hararsky. Pelištejci se zhromáždili do houfu a bylo tam díl pole plné čočky. Hlid před pelištejci utíkal. Ale on se postavil doprostřed tohoto dílu, osvobodil jej, myšleno ten díl, a byl pelištejce. A tak Hospodin připravil veliké vysvobození. Zvláštní. Prostě nějaký příběh, na základě kterého ten člověk se dostává do nějakého výčtu hrdinu, které si David povolává k sobě. Člověk, který prostě se najednou dostává do situace, že ve válce všichni prohrávají a utíkají. To znamená, že ti nepřátelé byli silnější a oni už všichni utíkali pryč. Už ve své podstatě v téhle chvíli viděli, to je prohrané. Nemám už naději na to, aby bylo nějaké vítězství. Je jich více a prostě dostali nás. Je jich víc a my už musíme vyklidit ten prostor. Možná, když se nám podaří doběhnout do města, kde jsou hradby, tak v tom městě se zachráníme. A tak ti Izraelité běží rychle pryč do toho města.
Prostě někde, kde se zachrání před tím nepřítelem, tady je napsáno, že to byl houf těch Pelištejců. Neumím posoudit, co to byl houf, ale možná byla stovka, možná dvě, možná tři, kteří prostě je pronásledovali. A v tom, když běží ten šama, tak dívá se, tady je vlastně ta čočka, myslím, že to byla čočka, že? Jo, tady je ta čočka, kterou jsem tak pracně sazel a tak pracně okopával, aby rostla. A to je to, do čeho jsem dal možná veškerou svoji energii celé jaro. No, v Izraeli to je opačně, takže to je jedno, mluvím z toho pohledu našeho. A teďka se zastavuje a říká si, vlastně, když budu utíkat dál, tak přijdu o to pole, protože ten nepřítel celé to pole zebere. Možná ho pošlapou, možná to zničí, možná to seberou a odvezou. Já nevím, v jakém bodě ta čočka byla, jestli už byla dozrála nebo ne. A on si uvědomuje, ale když to se stane, tak my budeme mít další rok hlad. Nebo možná budeme muset hodně, hodně se uskromnit, aby jsme přežili. A tak bere možná do ruky nějakou motiku nebo něco a říká si, tak tohle z toho pole půjde jedině přes mě. Bere do ruky nějakou motiku a staví se proti vyložené přesile. Tam, kde prostě byl předpoklad, že absolutně nemůže zvítězit. Protože všichni už utekli. On tam zůstává úplně sám. Staví se proti ním a říká, tak tohle z toho nedám. A písmo nám píše, že osvobozuje to pole, bije ty Pelištejce a skrze to Hospodin připravuje velké vysvobození. Možná, když ti další uviděli, že se našel jeden, který se postavil a řekl, to pole nedám a začal je bít, tak se vrátili a řekli si, wow, teď já taky mám možnost se k tomu přidat. Já taky mám možnost se vrátit zpátky a začít vítězit. A tak neutíkají do toho města, ale začínají proti tomu nepříteli bojovat a je napsáno, že Hospodin skrze toho člověka připravuje veliké vítězství. Víte, to nebyl žádný vojenský stratek. Já si myslím dokonce, že do té doby nebyl ani nějakým velkým vojevůdcem, že nebyl ani nějaký borec, někým, o kom by se dalo říct, že to je někdo, kdo je prostě v Davidově družině a prostě mnozí před ním smekají klobouky. On byl možná obyčejný rolník, ale v téhle chvíli se postavil tam, kde měl stát a Bůh ho mohl použít k tomu, aby skrze něho přišlo vítězství pro celou tu oblast tam, pro celé možná město nebo města další, které tam byly, které byly zachráněny skrze to. Víte, a tak bych chtěl právě tento pohled dneska převést do našeho života. Když se na to podíváme, tak musíme vidět dvě věci. Nepřítel přišel a chtěl zničit. Chtěl zničit. On přišel a prostě utočil a chtěl zničit věci. V té době nebyly supermarkety, takže ten šama si mohl uvědomit, že nemá šanci. Buď to ubrání, anebo možná bude muset hladovět. A druhá věc je, že to území, na kterém byli, bylo územím, které bylo Bohem zaslíbeno. To znamená, náš šama věděl, nepřítel jde, aby tohle, to, co mi Bůh zaslíbil, aby vzal. Aby to, co Bůh dal, aby prostě mě o to nepřítel připravil. A tak byly dvě věci, které šama viděl ve své mysli, když se stavěl proti této přesile. Říká, toto je území, které je zaslíbené. Toto je Boží zaslíbení pro mě. Protože losem bylo rozdělena zaslíbená země a šama dostává v rámci svého kmene nebo své čeledi toto území. A druhá věc, tady, tuto čočku
jsem sázel a připravoval. A to je pokrm, který potřebuji. A na základě toho stojí. V Levitikum ve 20. kapitole, ve 24. verši je to zaslíbení, že dostanete do vlastnictví tuto půdu. Vám ji dám a vašim dědicům. Dostanete je do vlastnictví. A tak Šama věděl, já jsem tady proto, že Boží zaslíbení jsem přijal. A ty ďáble prostě, mě nemůžeš o to připravit. A stojí proti absolutní přesile. Víte, ďábel vždycky bude ten, který se bude snažit útočit na věci, které máme. Útočit na to, co prostě máš. A musíme vědět, že někdy to půjde po dobrém a někdy to bude po zlém. Když se podíváte do 2. královské, do 18. kapitoly, tak tam je takový příběh, kdy prostě k Chyskiášovi přišli prostě lidé z Babylona, Sanchery posílá svého zástupce a říká prostě po dobrém, dávám nabídku, otevřete město a já vás odvedu z té země. Po dobrém, dávám nabídku, dávám lepší zemi a tuhle z tu zemi si zeberu. Dávám lepší zemi, do které vás odvedu. Všimněme si ty věci. Pán Bůh jim zaslíbil, že je provede do země, která oplývá mlékem a medem, a najednou přijde ďábel a říká, dávám lepší nabídku. Lepší. Hraj se mnou otevřeně, otevři brány a já ti nabídnu lepší možnosti. Už tady zaznělo, že ďábel je lhář. A já bych to potvrdil, skutečně ďábel je lhář. Chyskiašovi nabízí, když půjdeš ke mně, já tě odvedu do lepší země. Budeš mít lepší vinice, budeš mít lepší pole, než tady v té bídné Judeji nebo Palestině, nebo jak bychom to nazvali, tu oblast. A tak kde je pravda? Má pravdu Bůh, když řekl, že to byla země, která oplývá mlékem a medem a rozdělili ji losem? A nebo má právu ten zástupce prostě toho babylonského krále, který říká prostě, pojď, já ti dám lepší zemi. Ďábel ví, že vždycky to, co dává Bůh, je vždycky pro tebe lepší. A proto prostě přichází s něčím. A ty můžeš říct jo, anebo můžeš prostě podlehnout. Můžeš prostě souhlasit, anebo můžeš říct ne. A pak přichází druhá varianta, že se ďábel snaží u zemi zebrat na sily. Že prostě snaží se přijít a říct, tak to beru, prostě nasilím a teďka uvidíš. Víte, někdy to je tak, že když přijde nějaká těžkost do našeho života, tak si říkáme, možná jsem něco udělal špatně, anebo druzy řeknou, určitě si musel něco udělat špatně, že prožíváš takové situace. A vás chci pozbudit, že nevždycky to tak musí být. Samozřejmě. Je dobré, když si řekneme, Bože, nemluvíš ke mně nějakým způsobem? Nepotřebuji něco si uvědomit ve svém životě? Ale ne vždycky to tak musí být. Někdy to může být tak, že Bůh zkouší tvoji víru. Že Bůh chce vidět, nakolik jsi věrný v tom, co on řekl. Že Bůh chce vidět, nakolik jsi věrný v tom, že ho miluješ. I když přijde nějaký problém. I když přijde situace, která je možná těžší. A pak můžeme tak, ten Chyskiáš, který když to přišlo velmi těžké, tak se postavil na tu Boží stranu a přišel do svatyně a řekl, Bože, ty vidíš, co ten Sanchelib tady chce se mnou udělat. Bůh se oslavil. Bůh dal vítězství. Ale musíme vědět ty dvě věci. Strava a uzemí. To jsou dvě věci, o které ďábel, když připraví člověka, tak může vítězit. Když prostě nepřítel oblehal nějaké město, tak věděl, že když se mu dokáže dobře oblehat to město, aby ho vyhladověl, tak prostě ten král nakonec musí otevřít ty brány. A
to město ani nemusí hodně ničit. A získá to město bez boje. Protože ti lidé prostě nebudou mít co jíst. A to se několikrát stálo v Izraeli, když budete číst královské knihy nebo paralipomenom, tak několikrát to můžete vidět. I v situaci, kdy prostě se Bůh nezlobil na ně, i v situaci, kdy to byla Boží odpověď jako Boží hněv za skutky, které konali. A tak můžeme vidět, že to, co ďábel bude konat vždycky, bude to, že bude chtít přijít, aby ničil a zabil. A tak to v té duchovní rovině je. Samozřejmě můžeme se zamyslet nad tím, co je v té duchovní rovině těch dnešních dnů tou duchovní stravou pro můj život. Proč? Protože můžeme vidět, že tady byl nějaký šama, který bojoval a to, co udělal, Pán Bůh viděl jako duchovní hrdinství. Pán Bůh to viděl jako hrdinství a David říká Šamovi, pojď, ty budeš u mě, protože ty jsi viděl správné pořady a perspektivy v boji. Ty jsi viděl, co je důležité a co je klíčové. Ty jsi byl ten, který si věděl, že ne, že tě ochrání to město, ale že ty potřebuješ stát na tom poli, abys to pole ochránil. A tak pojďme se podívat, co je tou duchovní stravou pro můj život, o který ďábel bude bojovat. Víte, někdy můžeme dělat mnohé věci a dobré věci, ale pokud tohle to zanedbáme, tak po nějaké době dojdeme možná k bodu, že řekneme, já už nemůžu prostě. Já tady dělám, já tady pracuji. A někdy dnešní moderní doba tomu říká vyhoření. Já věřím jedné věci, že vyhořet může něco tehdy, pokud máte, a někteří máte ještě doma takové ty staré petrolejové lampy. Tam jste museli nalít petrolej, pak jste ji zapalili a ona mohla hořet. Ale ona hořela pouze tehdy, pokud tam byl petrolej. Pokud ten petrolej se vyčerpal, tak to zhasl. A tak vyhoření může nastat tehdy, když tam nebude ten petrolej. Že jo, 25. kapitola Matouše, naše lampy zhasly. Nebo hasnou, jak některé překlady říkají. Proč? No, protože tam není ten olej, nebo dneska tomu říkáme petrolej do těch lamp. A tak to je to, o co ti ďábel bude chtít připravit. Já jsem si řekl, nebo pojmenoval jsem si to, jako můj osobní čas na Boha. To je první věc. Můj osobní čas na Boha. Dneska je hodně uspěchaná doba a mnozí mi říkají, Pavle, víš, na to není čas, na to nezbývá čas. Já vám chci říct, pokud nebudeš mít svůj osobní čas na Boha, tak to bude první věc prohry. Ne hned, to může chvíli trvat. Druhá věc, kterou já jsem si řekl, to je čas na modlitbu. Ale nemyslím si takovou modlitbu, že přijdu a řeknu prostě, Pane Ježíši, tady je seznam mých prozeb, které ti vyjmenovávám a ty s tím něco učí. Ale myslím na takovou modlitbu, kde může žít před Pána a modlit se, nejlépe v jazycích, a nemusíš zrovna být v naléhavosti toho, že se přimlouváš na nějaké problémy, které tě tíží. Ale jsi ve vztahu s ním a dáváš prostor k tomu, aby on mohl odpovídat na věci. To je součástí toho času na Pána. Modlitba. To je ten díl toho pole, té čočky, které když ten nepřítel sebere, tak po čase prostě ten olej v té lampě dojde. Najednou ji zvedneme a říkáme, hasne, možná zhasla, díky Pánu, že jsme letniční a věříme na vzkříšení. Takže nejenom, že když už doutná, ale že taky může znova začít hořet. A další věc, která si myslím, že je důležitá v tom, je čtení písma. Víte, pokud budeme zanedbávat
to, aby jsme mohli být ve vztahu s ním, tak to bude něco, co bude problematické. Co bude problematické, protože Bůh nemůže k tobě mluvit. Nebo může mluvit, samozřejmě. Ale Bibli tady nechal proto, ne, že by řekl prostě tak, tam chlapi máte nějaké slovo a možná občas se můžete do toho podívat, ale nechali tady proto, aby to mohlo být něco, co nám bude dávat sílu. Pane Ježíš dokonce řekl učedníkům takové zajímavé slovo, řekl, vy jste už čistí pro to mé slovo, které jsem k vám mluvil. A já jsem nad tím přemýšlel, to je zajímavé, jak se tam bavili o tom, jestli budu mít nohy nebo nemít nohy. A on řekl, ne, jenom nohy, ne celého. Protože už jsi čistý pro mé slovo, které dává. A někdy lidé řeknou, to je obyčejná kniha. Ale pokud to začneme číst jako Boží slovo, tak tohle bude jedna z věcí, která tě bude obmývat. Jak? No tím způsobem, že to slovo bude k tobě mluvit a ty najednou vidíš věci. A říkáš si, wow, tak to je problém. A já s tím problémem něco musím udělat. Já nějakým způsobem se musím na to podívat. Protože Boží slovo tak mluví. A člověk najednou může být tím, který bere ten meč ducha a stojí na tom poli a brání proti tomu nepříteli. Další věc je společenství. Víte, často to tak je, že slyším lidi, kteří říkají prostě, víš, dneska mi to nevyšlo, abych tam přišel do toho zhromáždění, protože bylo moc teplo, moc zima, byl jsem moc unavený, nebo byl jsem málo unavený, nebo já nevím, jaké různé výmluvy můžou být ještě proto, že člověk nějak nemá sílu k tomu, aby přišel do společenství. To je prostě útok toho, aby jsme mohli být postupně okradeni o Boží pokrm. Okradeni o to, co Bůh dal, aby jsme tím mohli růst. Protože víme, že Pán Ježíš řekl, že to, o co mu jde, to je o ovoce. Chci, abyste nesli ovoce a to ovoce, aby bylo trvalé. Nebo aby zůstalo. Nejenom, že dneska jsem křesťan, ale zítra už bude pondělí, tak už budu jiným trošku a zase v sobotu nebo v neděli. Ale aby to bylo něco, co bude trvalé, co zůstane. Víte, my máme velikou milost, že se takto můžeme scházet. Velikou milost, že takto tady můžeme být. Protože mnozí takovou milost nemají. Mnozí se nemůžou takto sejít, protože ví, že kdyby přišli, tak za to platí životem. A tak se musí scházet někde tajně. Ale Bůh dal tu milost. Uvědomme si to. Buďme za to Bohu vděční. A tak to je ta duchovní stráva. Ještě jsem tady si poznamenal nějaké biblické vzdělávání. Často to tak je, že prostě lidé si řeknou, tak už jsem se modlil modlitbu spasení a jsem nějakým způsobem křesťan a teďka, když občas zajdu na to zhromáždění, tak to zůstane v té rovině, která je fajn. Já vás chci pouzbudit k tomu, abyste nezůstali pouze v té rovině. Víte, máme v církvi dostatek možností, jak můžeš duchovně dále růst. Biblicky se vzdělávat. Aby jsi mohl poznávat, jak písmo říká, tu hloubku, šišku, výšku toho biblického pohledu. Tím nechci říct, že to je něco, co je nutně důležité proto, že bez toho bys nebyl spasený. To ne. Ale chci ti říct, že ti to hodně může pomoct v tom, abys viděl mantinely písma pro tvůj každodenní život. Abys viděl mantinely toho, té cesty za Pánem pro tvůj každodenní život. A tak to je to duchovní stravu. A teďka se můžeme podívat na to druhé, to jsou ty zaslíbení, o které nás ďábel chce okrást. Jsem říkal, že ten šama měl v hlavě dvě věci, které mu byly jasné. Ďábel mi nezebere můj pokrm, který já jsem tady vypěstoval, a on mi nezebere zemi, kterou jsem dostal díky Božímu zaslíbení. Boží zaslíbení.
často je ani neznáme, protože třeba nečteme písmo, nebo prostě nedovolíme, aby Pán Bůh mohl ty zaslíbení nám připomenout. Boží zaslíbení. To, co Bůh mluvil přes věk. Já nevím, já jsem nad některými přemýšlel, třeba, že zaslíbil, že nám dá svatého ducha, že řekl, že každý, kdo k němu přijde a prosí, že on dá, že on neodvrhne pryč, že prostě v Izajáši tady Petr četl, že můžeme k němu přijít a kupovat bez peněz víno a mléko a další věci. Víte, to jsou mnoha boží zaslíbení. A často to tak je, že potřebujeme právě díky tomu, že budeme číst to písmo, aby ty boží zaslíbení se před náma otevíraly. Aby ty boží zaslíbení se mohla před náma otevírat. Vzpomínám si na jeden příběh bratra Klendenena, který kdysi vyprávěl, jak byl nemocný a už umíral. A on tehdy řekl, zavřete mě tam do hotelu, do motelu nějakého. A nechte mě tam. Pokud si mě Bůh veme, tak si mě veme. A tak ho tam zavřeli a on řekl těm lidem, prostě nevchoďte. Vzebral si písmo a začal číst. A říkal, Bože, potřebuji tvoji odpověď. Tvoji odpověď pro mou situaci. A četl 7 dní Bibli. A ten 7. den dočetl někde do žálmu a tam přišlo Boží zaslíbení. A on věděl, to je slovo pro mě. A v tom momentě ta nemoc, na kterou umíral, byla v jedné vteřině pryč. Já nemluvím, že všichni máme takovým způsobem postupovat, ale já vám chci říct, že my potřebujeme Boží zaslíbení v Biblii vidět. A budeme je vidět jenom tím způsobem, že dovolíme, aby ta kniha k nám mohla mluvit. Proč? No proto, že to je to hrdinství víry. To je to, co najednou dalo sílu k tomu, že Šama mohl být tím, který se dostal do té Davidové družiny a David věděl, to je člověk, který je ryzí. To je člověk, který je ryzí. Protože on slyší Boha. Ví, jak se má postavit, když přijde nepřítel. Víte, a tak často to tak může být v našich životech, že ďábel bude mít snahu nějakým způsobem sebrat věci. Proto, aby nás nakonec duchovně vyhladověl a dostal nás tam, kde chce mít. A já vás chci povzbudit. V tom, že to tak nemusí být. Že můžeš být hrdinou víry právě proto, že v těchhle z těch věcech budeš vítězit. Proč? Protože Bůh tě bude moci používat dále. On řekne, jo, tam je ten člověk, tam je možná ten Karel Petr, já nevím, jak bych mohl říct, který prostě je v tom věrný a má vždycky čas na to, že se tam modlí ráno a já můžu k němu mluvit. Prostě je věrný v tom, že vždycky ho tam najdu a můžu prostě mít s ním obecenství. A Bůh říká, to je hrdina víry pro mě. Toho můžu začít dále používat. Skrze něho můžu něco udělat. Skrze ní můžu začít nějakým způsobem něco víc. Víte, to na první pohled nebudou viditelné věci. Ale to bude něco, co bude růst, až najednou přijde král a řekne, pojď do mé družiny, protože vidím, že se tady postavil věrně na tom poli čočky a stal si a ochránil si ho. A možná prostě mi řeknete, ale jak bych to měl udělat? Když jsme byli na duchovním soustředění, tak tam ke konci jeden bratr měl takové proroctví a já přesto možná jenom 2 věty z toho proroctví a tam bylo, ale to, co ponechávám na vašem úsilí, je zápas s pečováním o věci časné, se starostmi o ně a s hřišným pohodlím, které jsou častou a vážnou překážkou v tom, abyste zůstávali v mé blízkosti a žili pro mne ze síly mého ducha. Všimněme si toho. To je něco, co ponechávám na vašem úsilí. To je biblické a my s bratřima jsme se shodli tam nad tím, že i to proroctví jsme přijali jako slovo od Pána. Pečování o věci časné, starosti o ně
a o hříšné pohodlí, které je častou a vážnou překážkou. Tím způsobem půjde ďábel. Tehdy šel tím způsobem, že přišla horda Pelištejců a začala ničit. Dneska půjde jinak, minimálně v našich zeměpisných šiškách. Přinese něco, čím tě chce zaměstnat natolik, aby sebral tvůj čas, aby sebral tvoji energii, aby sebral ty tvoje věci, které ses rozhodl pro Boha. A zaměstnal tě něčím lepším. To je to po dobrém, co tam ten velvyslanec Sancheriba křičel nad Jeruzalémem. Dám ti lepší. Dám ti lepší. Na to se vykašli. To je úsilí. Ano, to je úsilí někdy vstát ráno, začít číst písmo. To je úsilí. Když se mi chce spát a říct, ale já se potřebuji teďka modlit. To je úsilí, když celý týden pracujeme a v neděli ráno taky musíme jít do sboru. Jednou jsem slyšel o jedné sestře, která prostě měla nevěřící rodinu úplně. A oni se jí smáli. Oni říkali prostě, ty jsi nějaká pomatená, celý týden pracuješ a ještě v neděli brzo stáváš a jdeš do sboru. Přiznávám, to je úsilí. To je něco, co mě něco stojí. A to je ten boj, který potřebujeme vést. Uvědomit si, že to je určité úsilí. Pan Ježíš v Lukáši ve 12. kapitole ve 35. verši říká, ať jsou vaše bedra přepasaná, neboli připravená, a vaše lampy, ať jsou hořící, nebo svítící, to už je jedno, jak bychom to přeložili. To znamená, ať jste připraveni. Ať jste těmi, kteří dokážete se postavit a říct, tak tohle si nemůžu vzít nechat. Fajn, ale tohle si nemůžu nechat vzít. Musím si změnit svoje priority, protože tohle musí zůstat. Proč? Protože z toho bude můj duchovní život. Z toho bude můj růst. Pokud to nebude, nepřítel počase tě vyhladoví a budeš muset otevřít brány města a on ho dobude. A kdybychom šli do 1. Petrové, do 1. kapitoly, do 13. verše, tak tam máme ještě jeden pohled toho, jak můžeme vítězit. Tam je napsané, proto přepásejte bedra, zase to přepásání bedra, své mysli. To znamená, pamatujte, že skrze vaši mysl bude přicházet ten útok. Přepásejte bedra své mysli. Buďte střízliví, dokonale upněte svou naději k milosti, která je vám přinášena ve zjevení Ježíše Krista. Takže to, co Petr ve skutečnosti mluví, to mluví tam tehdy, ten boj přicházel tím způsobem, že přišla horda Filištinců. Dneska ten boj bude přicházet tím způsobem, že ďábel se bude snažit ovlivnit tvoji mysl. Ovlivnit tvoji mysl. Ukázat ti věci. Ukázat ti to, co bys mohl mít a nemáš. Ukázat ti to, na co si můžeš půjčit. Ukázat ti to, čeho musíš dosáhnout, protože všichni jiní kolem tebe to mají. Ukázat ti to, za čem se musíš pachtit, protože když to nebudeš mít, tak nebudeš možná jin ve společnosti. A mohl by mluvit další a další věci, skrze které ďábel bude ovládat naši mysl. Petr říká, přepásejte bedra své mysli. Počítejte s tím, že ne všechno musí být. A věz, že to, co ďábel bude se snažit, ovládnout tu mysl, aby získal něco víc. A tak já vás chci povzbudit k jedné věci. Petr říká, dokonale upněte svoji naději k milosti, která je nám přinášena skrze zjevení, nebo ve zjevení, nebo v poznání Ježíše Krista. V tom, že budu moci vidět, kým je Kristus. Kým je pro mě osobně Kristus. Kým je pro moje srdce. V tom budu moci mít sílu, když nepřítel přijde a začne ovlivňovat moji mysl. A nemusíte se bát, i moji chce občas ovlivnit. Tak stejně i vaše. Že budu moci vítězit a říct fajn, ale tohle si nenechám říct. Protože to je,
to, co je mojím duchovním pokrmem a to je to, co mi Bůh zaslíbil. A písmo říká, že pokud tohle to nastane, že v očích Božích jsi duchovním hrdinou. Že v očích Božích můžeš být duchovním hrdinou. Možná lidé si řeknou, to je nějaký, to je jenom takový ten. Ale Bůh říká, to je hrdina. To je duchovní hrdina pro mě. Na něho se můžu spolehnout. Protože tomu člověkovi můžu mluvit. A on bude slyšet a on poslechne. A to je to, co vám chci dneska v tom krátkém čase říct. Můžeš být duchovním hrdinou v Božích očích. I když možná se necítíš na moc. I když možná si říkáš, že jsem takový nemožný nebo nemožná, necítím se na to, abych cokoliv mohl. Chci tě povzbudit. Pán právě díky tomu může dosáhnout toho, co dosáhl díky Šamovi, že celá ta skupina, která utíkala, se obratila a šla zpátky. Začali bojovat. A tam bylo napsáno, že skrze to bylo dobyto veliké vítězství. Když to tak může být v našich životech. Bůh vám žehnej.